Dobrý den, jsme rádi, že jste si našli čas na zprávy regionální televize TVS z Hodonína. Začaly prázdniny a s nimi i opravy na silnicích. V blízkosti Hodonína se začalo pracovat hned na třech místech. Hodonínští řidiči v minulém týdnu určitě zaznamenali velké změny na silnicích směrem ke Kyjovu. Cestování tímto směrem se stalo komplikované kvůli dvěma uzavírkám a vlastně třem stavbám. Uzavřená je silnice z Hodonína do Dubňan a hned další z Dubňan do Svatobořic Mistřína. Současně je neprůjezdný i úsek mezi Kyjovem a Miloticemi. První dvě uzavírky naštěstí brzy skončí. Co se týká rekonstrukce silnice 2/431, zde dojde od frézování stávajícího povrchu, vyspravení případných trhlín a obnova nových živičních vrstev, stejně tak, jak tomu bylo mezi Ratiškovicemi a silnicí 1/55. Přibude nám cirka 9 km nového kvalitního živičného povrchu. Silničáři se rozhodovali, jestli asfalt měnit po pruzích. Pak by šlo všechno vyřídit za provozu a se semafory. Nakonec rozhodla varianta pro řidiče nepříjemnější, ale rychlejší. Hotovo má být už poslední den v červenci. To znamená od 1.7. do 31.7., což si myslím, že opravdu je velmi krátká doba. Bude to náročné pro stavební firmy. Naštěstí tyto dvě akce vyhrály zdatní a zkušení zhotovitele. Komplikovanější situace je v případě uzavírky mezi Kyjovem a Svatobořicemi Mistřínem. Tam se práce týkají mostu přes Hruškovici. Dojde k demolici stávajícího mostu, který byl v havarijním stavu, a výstavbě úplně nového mostu. Zde je ta doba realizace poněkud delší, necelé 4 měsíce, zhruba do poloviny října by mělo být zase všechno hotovo. A proč nebylo možné stavbu mostu udělat dřív? Čekalo se na konec oprav silnice u Vlkoše. Přes most vedla objížďka. Pak už bylo rozhodování otázkou toho, jestli opravdu spustit obě akce naráz. Přinese to určité komplikace. Chtěli jsme však, aby 431 na Kyjov byla hotova do slováckého roku. A to věřím tomu, že se nám podaří a cestující veřejnost bude spokojená. Pokud tedy jedou lidé z Hodonína do Kyjova, mohou si vybrat ze dvou objížděk. Ta první vede přes Hovorany a Mutěnice, ta druhá přes Ratiškovice a Milotice. Tu ale prodlužuje zmíněná oprava mostu, takže řidiči musí navíc jet ještě přes Vlkoš. Pokud obyvatelé Hodonína chtějí jet jen do sousedních Dubňan, dostanou se tam od Mutěnic nebo od Ratiškovic. Přístaviště u Jezu v Hodoníně je oblíbeným místem vycházek místních obyvatel. Po nedávném dokončení cyklostezky jsou procházky příjemnější i bezpečnější. Slavnostního otevření se dočkala další nová cyklostezka v Hodoníně. Místní už je ale nějakou dobu mohli využívat. Vede k přístavišti u Jezu. Šlo o součást většího projektu Dopravní systém Košiarská Hodonín, cesty Miroslava Rastislava Štefánika a Tomáše Garrigua Masaryka. Vede vlastně v ulici Legionářů až po Očovský járek. Má 270 metrů, je 3 metry široká a stála asi 2 miliony 150 tisíc korun, s tím, že nám to podpořila i dotace. Stavba počítala i s doplňky. Nejde pouze o asfaltový povrch trasy, ale například také o malá posezení nebo sadové úpravy. Součástí této cyklostezky bylo vybudování i veřejného osvětlení a kromě toho tady v tomto úseku jsme také naplánovali nové vybudování chodníků od ulice Milíčova. Přístup k Jezu bývá především v létě a o víkendech hodně frekventovaný. Dlouhé roky tam vedla jen jedna silnice, kterou využívali všichni společně. Auta, cyklisté, bruslaři i chodci. Ti často na vycházce ještě se psy. Do cyklostezky jsme se pouštěli hlavně proto, že jsme chtěli zvýšit bezpečnost cyklistů a bezpečnost chodců, kteří vlastně tuto populární lokalitu hodně využívají, například v neděli na procházky. Tím pádem vlastně nemusí chodit vozovkou, ale můžou jít po této nové cyklostezce, která je určena zároveň i pro pěší. Na více než 2 milionové náklady stavby stezky se podařilo radnici získat 85% dotaci. Celkově veškeré práce přišly včetně DPH na více než 3 miliony korun. Bylo potřeba dřívější chodník v Milíčově ulici rozebrat a udělat nový. Výsadbu bylo třeba řešit poblíž rodinných domů jen stromy nebo keři s nízkými kořeny. Pod nimi totiž vedou inženýrské sítě. Smutné je, že už nyní je jeden z vysazených stromů zlomený, zřejmě poté, co překážel nějakému vandalovi. 7 velkých obrazů zaplnilo Hodonínskou galerii ve dne v noci. Jejich autorem je regionální malíř Adam Procházka.
Galerie Ve dne v noci v Hodoníně zahájila novou výstavu. Prezentuje se při ní Adam Procházka z Ratíškovic, který milovníkům malby ve městě rozhodně není neznámý. Naposledy vystavoval v Hodoníně v loni v regionálním centru. Od té doby se ale posunul ve své tvorbě dál. Při vernisáži podal ke každému vystavenému obrazu komentář. Při jejich tvorbě totiž zobrazoval motivy svých představ nebo snů. V podstatě ta původní věc byla tak, že jsem to chtěl pojmout, jakoby, že to je něco krásného v tom člověku, co má každý v sobě, něco starobylého. Je to ovlivněné nějakýma snovýma představama a je to taky hodně je to hodně intuitivní, někdy i podvědomé, takže pak v podstatě v tom nacházím spíš teprve ty významy jako až po tom vzniku. Výběr, který je v galerii Ve dne v noci k vidění do 1. srpna, ukazuje Procházkova díla hlavně z poslední doby. Ale nejde o ta úplně nejnovější ani o soubor ke konkrétnímu tématu. Výběr cílil hlavně na kvalitu. Není to úplně 7 posledních. V podstatě jsem navýbíral spíš 7 nejlepších. Jde o obrazy větších formátů, takže si je dobře prohlédnou i lidé procházející kolem galerie. Jak se autor přiznal, drobné obrázky už malovat ani neumí. Mezi vystavenými jsou takové, které šly, jak se říká, sami, i ty, které se rodily obtížněji. Každému z nich ale předcházela pečlivá příprava. Já v podstatě se na to připravuju už delší dobu dopředu, jakoby si zjišťuju ty témata a jako scháním si k tomu podklady, nějaký materiály, fotky a tak, ale jako ta samotná malba potom už mi většinou, jako dejme tomu týden, 14 dní, jakože mi to dá. Adam Procházka maluje ve svém volnu, ale výtvarnou činností se zabývá i při práci. Vyučuje na Hodonínské základní umělecké škole, kde má za sebou svůj první školní rok v úloze pedagoga. Teď už víte, kam v Hodoníně na Procházku, k jezu a kolem galerie Ve dne v noci. Přeji vám příjemný zbytek dne. Na viděnou.